tady je? Ahoj. Kdo jsi? To ti nemůžu říct. Ale počkat. Řeknu ti jediný. V 7:30 zítra buď u Glen Parku. Tam se sejdem. Dobře, ale kdo jsi? Sakr zavěsil. Tak já tam teda půjdu. I once knew a nigga whose real name was William. His primary concern was making a million, being the illest hustler that the world ever seen. He used to fuck movie stars and sniff coke in his dreams. Nazdar. Nazdar. Hele, mám pro tebe takovou práci. Takovou prácičku malou. Sej mi teroristy. No, to bude problém. Ale sej mi ty teroristy hnedka. Teď. Cože teď? Tak to bude průšvih. Ale dáš to, ne? Budeš se mnou do toho, OK. No tak dobře. Takže odpoledne se uvidíme na letišti. Pouštím, OK? OK. Tak nazdar zatím. Nazdar. Hele, tam máš uniformu, vem si ju a běž dolů tím vrtulníkem. Pak počkej takový budovy, zabiješ teroristy. Možná po tobě budou další teroristi. To nevá, tak tě zestřelíme spolu. Dobře, já tady budu zatím sniperovat nějaký vojáky. Tak nazdar. Šéfe, úkol je splněn. O, tak to je výborný. Jo, a nejlepší na tom je, že mě nehledá policie. Tak to je ještě výbornější. OK, máš pro mě nějaký úkol ještě? No zatím pro tebe žádný nemám. Pak se ti ozvu. Jo, dobře. Tak ahoj. Ahoj. Další úkol v příští epizodě.